Ahoj mi lidi, MMLBook a já si tam u tohoto videa. Toto video navazuje na předchozí část, takže pokud jste ji neviděli, rozhodně doporučuji kliknout na anotaci v levém horním rohu a podívat se na předchozí díl, abyste věděli, co se stalo. Kdyby to chtělo možná semhle vysadit jednoho člověka. No, stačí SUVčko. Pozbíráš to? Jo. Dej si takhle. Bomba. A když to pozbíry taky. Jsem bez kutěj. Aha. Tím jsme je počítali. Tak to je dobrý. Tak a já bych tady mohl vzít ty dva křižníky a dolítnu s nima sem. Jo jo. Jak jsme tady na tom vůbec? Já si přesunu potom tu základnu, já nebudu stavit novou. Bylo zbytečný. Podle mě. Moment. Já tady vyházím. Tak. A oni se určitě jaký budou zraňovat po to pole, takže musím se na to dávat bacha. Já mám CVčko. Moment. Sem. Tak. Teď si postavím. Nepostavím, protože nemám SCVčko, teda SCVčko mám, ale nemám sklady zásobovací. No to je jako docela drahý, sakra. Tak. To by mělo stačit. Pro tentokrát. Kde je ta loď vůbec? Kam mi zmizel? Tady. Mateřská loď. Vůbec není dobrý. Moment, kam zautočíme tentokrát? Teďka by to mohlo jít semhle dolů. Co tam máme při cestě? Doufám, že na nějaký velký odpor. By nebylo dobrý. Tady toho. Bum, bum, bum. Je. Yeah. Rychle zničit. Tady toho zničit. Tak a rychle leďte. Tady toho. Oh. Bum. Oh. Tak to jo. Wow, s tím se nepočítal, v taku. Rychle. Semhle. Ať neschořím. Tak, rychle. Ničit. Bzm, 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 bzm. Bomba. Já tohle šeru. Tak úžasný. Úžasná ničivá síla. Tak. Počkat. Bum. Cože ono to nezabilo? On byl asi mimo range. Nejspíš. Bum. Už není. Aj. Není energie. Nevadí. Tak to zničíme růče, no. Tohle ne, tohle je fuj. Tak přesně tak, počkej, tohle zničím. Jo, jo, jo. O tom vím. Začíjen, jen se sami dotěžíte. Ty bitevní lodičky jsou fajnový, líbí se mi. Tak, vy byste sbírat? A možná bych mohl vzít jedno toho medika. Tak. A bude s tím sem na ty ostrůvky. Moment. Pobrat tohle. Už jsou docela rychlý. Tak. Jejda, jejda, jejda. Kdo pak nám to tady jde? Ty vůbec neví. Tak, pozbírej to. Toto zbude něco, to zbude výsadkový mise. Fajn, tak lepší něco než nic. Tak. A ještě tady, když to je nechám, dobře. I když moment, já bych to možná mohl vysadit. A letit si pro SCVčka. To by bylo chytrý. By nebylo vůbec špatný.
Tak, vysadit. A letět si pro SCVčka, že to už to za chvilku vytěží. A my jsme tady postavili nějaký lodě. Nepostavili, protože já vlastně nemám, jsem neměl ty. A sakra, není ani plyn. Jejda, jejda, jejda. A plyn je tady, tak máme, počkej, máme tady jedno SCVčko. Počkej, to mám někde tady. Oni mi ho zabili, parchanti. To jsou hajzlové. Tak tohle to ne. To by také nefungovalo, asi musím postavit novou tu ptákovinu. Tohle musím zničit nějakým způsobem. To musím nabít děla a potom tam vlítnout na ně. Ale nejdřív musím se zničit tady to. Nějak. No, já si postavím tuhle. Kolik tam ještě zbývá? 29, 15, to není moc. Tak to vytěžte. A já si poberu ty SCVčky. Jo, vytěženo. No, SCVčka naber. Tohle neber, to je zbytečnost. Ty zůstaň. Ty se zvedni. A letíme. Letíme semhle. Počkej. Jo, tady to je CVčko. Chudák, nemá co těšit. Snažte se. Tak, tady se vysadit, vyložit vše. Zde. Dropping off. Tak pěkně se sadit všechny. A jde se stavět. Automatická rafinérka. Automatická rafinérka. A automatická rafinérka. Chytrý. To by bylo. Sakra, to zbude dlouhý díl. Příšerně. Moment. Jak to jí letí? Letí to moc dobře. Přistaneme zde. A my letíme do útoku. Ať nějaká sranda. I když možná ne. Možná by to chtělo opravit se ještě. Takže jedno SCVčko sem. A další postavím. Strašně pomalu to letí. No, poletující základ na to asi taky není zrovna to nejlepší, že? Tak co bychom chtěli. Tak, těžte. Zde, zde, zde. Jo, on tam je schovaný. Neschovávaj se tam takhle. A ty, pojď taky těžit. Dobrý. To bychom měli. Tak, poleť. Potřebuji opravit... Počkej, koho potřebuji opravit? Nikoho. Jo, už tady mám jedno SCVčko, lol. No jo, vlastně. Magor. Kanon je nabitý, takže to je perfektní. Ježiši, my tady máme tady to debila ještě. No tě plesk. Jedno dílo sem. Ne, jednu ránu. Fajn. Oni taky hořej, jo, bez cheatu. Já si cheaty, sakra ty, všechny útoční paprsky vyprácám jenom na tady ty blbce. To je solidní rychlost. Rychle jsem na tohleto. Tohle počká. Wow. Rychle. Bum. Dobrý. Fuh. Ty, že to tady je. Tak trošku se stáhneme. Tady to zničíme, tady ten je silný. Tak, tady ty. Bum. Super, tak to bychom měli. Zničit teď všechno, co po nás jde. Bombový, sice máme jednoho, co má málo životů, ale to nás zase tak netrápí. A teď už na nás nepůsobí to pole. O, oh, sakra. Hej, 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 ty. Útok. No tak. Co to je tohleto za fejky? No jen počkejte, už se řítím. Bojíte se? Ha, měli byste.
tohle zničit. Fuh, tohle by bylo, tak opravit. Zůstat stát. Tak a teď potřebuji tam něco nějak dostat a zničit všecko. Moment, to bych chtěl ještě možná další loďky. Další lodičky. Tak a už to není palivo teďka. No přesně, kam letíš? Tak ho tady vysadili. Tak, to jste zničili, to je perfektní. Tak a ty tady krejte. Kam zdrá? Se bojí? Asi jo? Ale na nás útočí. Jejda. Chudák. Bum. A další. No, kam pak jdeš? Jsi to rozmyslel? Nemám to SCVčko jenom. Jo, tady, ono opravuje pořád. To je dobře. Já ještě jenom dobře. Moment, se ještě tady postavím. A ať nám to lítá semhle, oboje dvoje. Tak. A budeme se pomalu chystat na závěrečný útok. Ještě bych mohl osvobodit tady to. Jo, ty tady zůstaň. Oprav se. Zatím. A odsud bychom mohli zautočit na tady to. Odtud bychom to možná mohli si obloukem semhle, i když tady mě možná chytne ta válečná loď, ta bitevní. Což by nebylo zase tak skvělý. Poleď, ty jednému pozdílu, kud tam stojíš. Tak. Za ně potom musím projet, nebo zajet, projet, ujet, všecko možný, vyzvednout je prostě. Jo jo. Známý keci. Poleď. Já teda zničím tohleto. Budete to mít bez proudy, budete mít smůlu. Ha. Nic moc, hoši. Už jsem teda zažil lepší obranu. Ten po nás nemůže jít. Že se jde do tohohle. Zatím. Ježíš, SCVčko zase. No tak. Rychle semhle do tohohle. Tři. Stačí. Bum, bum, bum. Tak, to by bylo. Jedno pole. Kdo po nás jde? Přesně tak, zničte si to tady zatím. Jejda. Jde po nás mateřská loď. Tak to moment, to moment. Budeme muset nějakým způsobem zničit. Jo, co to je? Moje lodičky. Tak tohle ne. Dělej, o nich. To už je mrtvá. Tak, čekal jsem to horší, no ale. Co to je? Já chci zpátky. Jo, dobrý, uf. Konže tak, už jsem myslel, že mi to vcucli úplně. Tak moment, jeden, dva, dvě, tady máme jenom. Není moc, ještě poničený. Jak jsme tady na tom, jak válčíme. Vítečně. Tak, tady zničit. Cože, znova? Ona se oživila. Bum. Oh. Shit. Tak to jsme nepočítal s tím, že tady budou mít toho tolik. Zpátky. Ustop. Ustop. Sakra, jednou mi zničili parchanti. Oni vlastně dokážou zneviditelňovat ty mateřské lodě. No, musím se nějak oblítnout, zničit ty vzadu ty generátory. Moment, moment. Teď to poslat zpátky. A vás nějak zničit. Musím zničit ty výrobny. Ty oni to nezničili, sakra. Už mi zase tu loď, ne? Jo.
Jak zničit by jim to chtělo. Sakra. A opravit se hlavně. Jejda. Odkud furt lítaj? To není možný tohle. Furt nový a nový jednotky. Nechá pryč. Ten tady. Asi to nevydržím. Bum. To by bylo. Tady jim to zničíme. Hromada destrukce. Tady toho. Přesně. Rychle zničit. Když ho to přežilo. No jo, to jsou keci. Moment. Je tady vlastně, nemá to jedno SCVčko na opravu. No, vzdej to. A pojď sem, rychle. Tak. Označit. Zničit. Už je takový trošku delší, no. Než jsem čekal. Co naděláme? My to mají strašně hodně jednotek. A furt si oživou tu materskou loď. Co tohle? Plyn. Why not? Tak. SCV tady. Poleď. Tak, tohle zničit. Tohle přesunout. Tohle vytvořit. Když už se nejsou sklady. Je možný, poleď. Poleď a stav. Tak. Jejda. Už nejsou minerály. A SCV is under attack. Kolik to bez stojí stovku? Teď, dobrý. Abych těžit. A jednu, a druhou, a třetí, a čtvrtou. A jsme bez energie. A teď to netěší, myslím. Jo, už těžím. Tak. Trošku posíme jednotky. Ty jsou ještě trošku pošramocený. Malinka to. Tak a tohle tady trošku pobereme. Tak. Wow, to je docela slušná flotila už. 16 lodíček. Tak si je rozeběhli všichni. Tak. Ještě se rozeběhnete semhle. Tak, doprav tohleto. A já letím. Letím vstříc. Dalšímu. Tomu, tady. A kde to je? Až tady, sakra, to je docela daleko. Hlavně nevím, kde je ta jejich flotila, bitevní loď. A tady tvoří jednotky, už to vidím, kde to dělají. Tam to dělat nebudete. Už jsem to řekl. Tohle zničit, jasný. Počkej, nezničil jsem tady ten krystál náhodou už jednou. Bum. Fuh. To je docela jako masakr, tady. Tohle zničí, tohle rychle. Či to dává damage, je velký. Víme, jaký to dává damage, je velký. Tak, když mi zničí tohle, bude mít ztrátu. Bude mít ztráty jedný lodičky. Vrať se. Tak, rychle. Bum. Dobrý. Tak, ještě jeden. Au. Rychle. Aha, mám vůbec ještě nějakou manu? Počkej. Dobrý, už jsem si, že to nemůžu zaměřit. Oh, shit. Sorry, se rychle sem dostat. 1, 2, 3, 4. Ah, super. Tak, máme zničený všechny ty pole destrukční. Což je peckový. Teď už se jenom poprat nějak s tím zbytkem. Tak, a kam jsem vůbec poslal tu loď jednu?
ani nevím. Každopádně, rychle tohle. Jo, ale už můžu zničit tu hrobku, tak to je bomba. Tak. Nič. Zzz. Haha. Tada. Máme krystal. Peckový. Bylo to dlouhý jako prase, ale máme to. Fuf. Wow, že nám to trvalo tohleto. Zdánlivě tak jednoduchá banální mise a trvalo nám to takovou dobu. OK, no. Uvidíme, jestli tohle je jeden díl nebo dva díly. Mě už to bylo dlouhý jako prase. 3 čtvrtě hodinky, půl hodinky. Já jsem se ani nedíval na čas, jsem to rychle přeskočil. A když jsme se nepodělali, dlouho jsem to hrál. Nevadí. Počkáme, jestli bude nějaká animačka ještě. Po tomhle loadingu dlouhým. Já si myslím, že by mohlo být něco. Boys gotta wake up. Rainer sold us out. I joined this outfit to fight the Dominion, not work for him. Everybody simmer down. We trusted the commander before. We should trust him now. You can't trust that drunk. Jim Rainer's nothing but a spineless coward. You've been nothing but poison since you got on this crate. That right. Pathetic. Only person you can trust is yourself. The sooner you peons figure that out. Heard about enough of this. You got them all fooled, don't you, Jimmy? But the first sign of trouble, you'll just duck and run. It's what you do, ain't it? Me, them, that pretty little girlfriend of yours. Don't do something you're gonna regret, Tychus. He's right. I'm just gonna run out on you. You got us working for the Dominion now, Commander. Taking us back to Char. It's like you're gone already. This ain't about the Dominion. Our war has always been about saving lives. If the Zerg wipe everyone out, it's all been for nothing. So I'm going back to Char. If you're with me, it's your choice. Just like it's always been. Now that's the commander I've been waiting on. Satisfied? Let's get back to work, boys. I don't want to have this conversation. Fix my damn jukebox. Mm-hmm.
Chudák tam zůstal ležet jen tak. A ještě má zpravovat jukebox. No, takže viděli jste menší hádku, Tychuse a Jima. Máme nový projekty na výzkum. Když už tohle je tak příšerný nový video, tak proč ho ještě nevyzkoumat, že jo? Jo, máte všichni rek, jo, to už víme. Tak, co si můžeme vybrat? Kombinuje technickou laboratoř a reaktor. Wow, to by bylo něco úžasného. A to druhý. Jednotky z kasáren přiletí ve výsledkovém modulu. Výsledkový modul přistane na schromážiště kasáren. Jo, takhle. Že to budu moc rovnou do pojiště šoupnout. Taky není špatný. Ale si spíš myslím, že využijeme tady tu technickou laboratoř a reaktor v jednom. Tak, a máme všechno vyzkoumáno. No. Takže vypadá to, že už je to všecko. Už kantýna. No, nic moc, no. Tychuse, to pokecáme všechno příště, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like nebo se nějaký první komentář. A ještě také naše webové stránky, Facebook, Twitter nebo Ask. A je to všechno a uvidíme se příště. Ahoj.